Čauko, čauko, dneska si ukážem, jak obnovit svůj private server na Steel Brainot. Je to poměrně lehký a musíte mít alespoň 79 nebo 80 robuxů. Já mám třeba 111. Okay. Mám 111 robuxů. Takže můžeme jít asi na to. První si vyhledáme Steel Brainot. Pak si ho klikneme, tady dáme a join. Pokud ho nemáte, můžete si ho zakoupit. A tady nemusíte dělat další. Tady máte Renew, když to dáte, to je zase Renew. To je vlastně se vám zaplatí další. V případě pak můžete jít do Continuation alebo Joining. Mám třeba to. A mám aktivovaný zase server. A utratilo mě to něco. Jo, ale mě to nevadí. A to je konec. Čauko.